curtain rises once more then on the desert stage of Sakir as the players take their places for the opening act. Will they enthrall us like they did in 2014 with that titanic battle between Nico Rosberg and Lewis Hamilton? Well, we'll find out shortly as we get underway here in Bahrain. We'll be racing around 3.36 miles of the magnificent Bahrain International Circuit today, with 15 corners and two DRS zones into turns 1 and turn 11. That should create some good passing opportunities. Keep an eye out for drivers locking the front left down into the tricky braking zone of turn 10. With me today, of course, is Anthony Davidson. Now, I want to ask you about Kevin Magnussen. That was a great win in the last race. Can they keep that momentum going this weekend? It's always nice to come into a Grand Prix weekend on a high, but your expectations are based much more on your practice and qualifying runs. So it's the momentum from those sessions that they'll be hoping to carry into the race today. Well then, after an exciting qualifying session yesterday, let's take a look at how the cars line up. Sebastian Vettel has a clear track ahead of him today. He starts in pole position, and it's Charles Leclerc in P2. Looking down the rest of the grid, we have Perez, Alonso, Max Verstappen, and Magnussen, Hülkenberg, and the Ferrari. Stoffel van Dorn, Grosjean, Sainz, Daniel Ricciardo, and Stroll, Gasly, Hamilton, Marcus Ericsson, and Brendan Hartley. Sirotkin and Valtteri Bottas starts from the back of the grid. Yeah. Now it's almost time to lights out, so let's go down to the track. Zdravím vás, já jsem F261 a dneska vás vítám u druhého závodu 6. sezóny mé kariéry v F1 2018, kde závodím poprvé s novou helmou, přidal jsem červenou barvu. Ty vole. Tak tohle se nepovedlo. Štěchl se si o Red Bull Maxe Verstappena. Tak. Zase špatný odlepení, jako vždycky. Povolování se kolizí s Kevinem Magnussenem, ale posunul se na místo 6. A už jsem časně zaplnil pětkou. Leclerc je první. Pak za ním Vettel, Perez, Alonso, Verstappen. To je top 5. Leclerc nejvyšší kolo na 28.423. Teď dám všechno na 2.2, standard a medium. Ale mokru se mě dojel velice rychle. A kontakt. Šel jsem do defenzivní stopy. A došlo k uražení předního křídla. Hm.
Ještě není povoleno DRS, jsme teprve v druhém kole. A žlutá za mnou, žlutá. Jeden z Williamsů má problém. A je to Sergej Sirotkin, který končí v závodě. Ten jezdí až tady na posledním místě za Bottasem, který do tohoto závodu startoval s penalizací. Technika, jasně. A virtuální safety car. Myslím, že je brzo na nějaký pit stop, či... Sirotkin to odstavil na kraji té 12. zatáčky. Teď hodně našetřím paliva. A aby to něco teďka bude končit. Už zase se závodí, ale přitom ještě stojí William Sergej Sirotkina na trati. No nemůžu teďka rozčovat, protože Ferrari trpí teďka nespolehlivostí. Kdy zajíždíme? Na konci pátého kola! Jako tradičně to prohodím a zajedu o kolo dřív. Jo, ale co zas? A Verstappen je před Alonzem. Ty vole, já zajíždím to takhle do boxu a... Jasně. Nikdo jiný do boxu nejede. A teď tam jedu já. A následující dvě kola. Teď budu muset tlačit hodně na pilu. Propadl se náš na 19. místo za Brendana Hartleyho. Tak vyjíždí z boxu. To se stalo od pneumatiky. Drop down to mix too soon.
Tak a plní si soutěž boxy, tam Charles Leclerc, Max Verstappen, Sergio Perez, Fernando Alonso. Je tam jezdec Renaultu, jezdec Haasu, jezdec, je to Pierre Gasly. S vozem Toro Rosso. Teďka budu hodně tlačit na pil. Ale přiblížil jsem se. Propadl se na 16. místo, ale to jen díky tomu, že někteří si ještě nebyli v boxech. Teď jsem se tady zasekl za Alonza. Mého bývalého týmového kolegy. Potřebuji se před ním co nejrychleji dostat, já jsem před ním. Jsem se chtěl prést taky na softech, pochopitelně. Ale připravil jsem se asi o DRS-ko, ale on se mi to bude chtít vrátit všechno. Teďka v boxech, Sebastian Vettel. Je tam Esteban Ocon, Stoffel van Dorn, druhý je ze zástup Marcus Ericsson, druhý Renault, druhý Red Bull, Lance Stroll, jeden Mercedes a Brandon Hartley. Teď už musí snížit sněz paliva. Posunul jsem se teďka na místo šesté. A na čele je Mercedes, který ještě nestavěl. Tam se si opět zažije ten pocit, jaký to je ve závod. Každopádně já se tady musím bránit. Útokům Fernanda Alonza. Vettel si udržel první místo, druhý Charles Leclerc na něj trochu ztrácí, no pak časně za sebou má Maxe Verstappena. To všechno bude pořadí až i ten poslední jezdec, který teď vede, jeden Mercedes bude na stupních, zajede do boxu. A děje se to tak právě teď. Jdeme před Lewise Hamiltona, který nazouvá softy. Mercedes zkouší teďka, už musí zkusit něco jiného, jiný strategie. Musí zkusit teďka jinou strategii. No a je čas, a Hamilton se vrátil česně před svého týmového kolegu Valtteriho Bottase. Jo, ale mě něco s... Já jsem výnos, tak. Ale Perez mi už podjel. To pořád na hraně. We need to push now. Set ERS deployment to
Ty vole, ha, Alonso mě teďka sešrotoval, zajazený do defenzivní stopy. On zase se nám dostává přede mě. No. Ne, Fernando. A myslíš, že tady Bahrajnu si může spravit coach po nulovém zisku minulé v Austrálii, kde jsem byl 11. Tak tady budu bodovat. Oni se nám dolů propadl Esteban Ocon. Za Alonzem je tam jeden ze studentů a Alonso s týmový kolega Stoffel van Dorn. 6., 7., 8. místo. Na 9. místě Haas a Toro Rosso opět na bodu. Tentokrát by měl být Pierre Gasly. A Alonso opět, jako přes kopírák. Trosy zničím tu uležit energii než MGUK. Promiňte mi ten kašel. A Hulkenberg má technické problémy, ten zpomaluje. Další kontakt s McLarenem Fernanda Alonza. A van Dorn je před Renaultem. Ty vole, co mi je? Stát na lídra závodu, což je můj tým několika seba se afetl 16,2 desetiny sekundy. A van Dorn jde před Alonza. Tak Stoffel van Dorn, kterému se návrat do Formule 1 nevydařil, v Austrálii startoval z posledního místa a nakonec nebudoval. Tak jede teď před svým zkušenějším týmovým kolegou. Ach jo. Gap to car in front is 9.4 seconds. Starta na předonu jedoucího Pereze 9,4 sekundy. A Van Dorn bude mít DRS nebo ne? Má ho zaplý? Přibližuje se ale. Ano, má ho zaplý.
12. poloze 14. A fan teďka ujel Alonsovi neskutečným způsobem. Teďka. Verstappen před Leclerkem, jak vidíme na minimapce. Jsme v předposlední kole ve stejné době. Byl Stoffelfano na chvíli přede mnou. Ale já mu to tady vracím a držím se před belgickým mladíkem. Ale bohužel rovná jedno kolo. Ale podívejte se, přesto se mi povedlo zajet svoje osobní maximum. V druhém sektoru. První čtyřka už je v poslední kole, já do ní taky najedu. Jsme v posledním kole. Už mi nemám moc paliva. Ano, to se tak propadáš na 9. místo za Ricciarda a jedním vozem Haas. Ve stejném okamžiku, kdy se vlastně Vettel projíždí, projel poslední zatáčkou. A Vettel vítězí v závodě. Další pozice jsou Verstappen, druhý, Leclerc třetí. Sergio Perez na místě čtvrtém. A já dojíždím na 5. místě. I když pozor! Neskutečně šílená obrana, která vyústila v kolizi, ale stál náraz, že přišel až po cílový čáře. Ten náraz ufrali malo cíl adebane, náraz díky tomu, že Sebastian Vettelovi. Doplňuje jej Max Verstappen a Charles Leclerc. A tady se chtěl na 4. místě. Měl na šanci na bednu. A tady už je ta nejlepší trojice dnešního závodu. Sebastian Vettel první, Max Verstappen druhý a Charles Leclerc třetí. A Charles Leclerc
si také spravuje chuť v Austrálii, kdy odstoupil v samém úvodu právě velké tedy Austrálie, do kterého startoval z pole position. Za mnou tedy Stoffel van Dorn, sedmý Romain Grosjean. Osmý Daniel Ricciardo, devátý Pierre Gasly. A desátý Esteban Ocon, Fernando Alonso se propadl mimo body. 12. Lewis Hamilton, 13. Lance Stroll, 14. Carlos Sainz, který jezdil chvíli na bodech, ale pak padal pořadím dolů. 15. Marcus Ericsson, 16. Kevin Magnussen, 17. Valtteri Bottas, 18. Nico Hülkenberg, 19. Brandon Hartley a Sergej Sirotkin jako jediný nedojel do cíle. No a nastaly změny v průběžném pořadí jezdců. Sebastian Vettel je nový lídr šampionátu. Má 15 bodů náskok na Kevina Magnussena, který dnes nebodoval. Třetí už je Max Verstappen se stejným počtem bodů jako Sergio Perez. Na páté místo spadl Fernando Alonso, Charles Leclerc se posunul na šesté místo. Hulkenberg s Grosjeanem klesli na sedmé a osmé místo se stejným počtem 12 bodů. Já jsem se vyhoupil na deváté místo. A první desítku zavírá dvojice Stoffel van Dorn a Brandon Hartley. Tak už asi van Dorn než Hartley, který je teď 11. 12. Daniel Ricciardo, 13. Lewis Hamilton, 14. Pierre Gasly, 15. Esteban Ocon a 16. Lance Stroll. Bez bodů Carlos Sainz, Marcus Ericsson, Valtteri Bottas a Sergej Sirotkin. A Ferrari vede pohár konstruktérů. Nahoru se také povyhou pro Red Bull a Sauber. A tím pádem po dvou závodech všechny týmy na bodech. Tak. Čau, Claire. Tajemství? No. A tak jo, když poníš showmanship, tak jim ho dopřeji. Tohoto nechci komentovat. Nechci nikoho nasrat. Samozřejmě, Vettel mi zase poskočí v rivalitě. Je také splnění týmového cíle za 8 tréninkových programů absolvovaných. Tak. Teď musíme zaměřit asi už tady pozor. 396. Ne. Ale tohle to je teda divný. Jak může selhat upgrade spolehlivosti? Nevím, tady je turbocharger, kinetický motor generátor a ještě jsem do tohohle, takže nastavené tři upgrade spolehlivosti, jak na to vypadají komponenty, něco vám řeknu, té penalizaci se prostě nevyhnem. No tohle to bude z dnešního dílu všechno, já děkuji, že jste se dívali a zatím nasledanou.